Ahoj děti, strana 62 nadepsaná F7 je zakončena druhým cvičením. No a já si myslím, že takové cvičení a takhle krátké byste zvládli úplně samostatně. Prosím, vyřešte, přerušte video, no a za chvíli si samozřejmě porovnáme řešení. Tak to bylo hodně jednoduché. Nejdříve jste si přečetli zadání. Správnou možnost označ křížkem. Četli jste výroky. Za 18 korun mohu být s atrakcí nejdéle na skluzavce. No k tomu jste potřebovali ty obrázky, takže nejdřív bylo dobré si zkontrolovat, jestli opravdu všechny atrakce stojí 18 korun, což je pravda. No a teďka jste porovnávali časy. 3 minuty, 9 minut, 18 minut. No, a tady, tohle je skluzavka 9 minut, a tohle je trampolína 18 minut. Takže ne, ne, na té skluzavce, jak to tady píší, nejdéle, mm, nejdéle na trampolíně za 18 korun. Takže výrok není pravdivý, ne? No a druhá šárka dostala od maminky 10 korun a 9 korun od babičky. Mohla si tak koupit lístek na kteroukoliv atrakci, tak nejdřív jste si samozřejmě dali ty peníze dohromady. No a 10 plus 9 rovná se 19. No a už před chvílí jsme kontrolovali cenu, no a všechny atrakce stojí 18 korun, takže ano, šárka si může vybrat, kam za těch svých 19 korun půjde a ještě jí, ano, správně, koruna zbyde. Takže kontrola, ano, zeleně svítíme. No a teď mě napadá, tady je takových možností, jaké otázky lze sestavit k těmto obrázkům že si myslím, že máte o práci na další čas výuky postaráno.